Jsme se našli ve skateparku Prachatice, jeden z nejstarších v České republice. Zhruba, no. Myslím si, že je tady nejstarší vrtka v Evropě. V Evropě určitě, no. V Evropě určitě. Je to jedno z nejvyužívanějších sportovišť tady v Prachaticích, určitě ta Tatranu. Když se tak podíváte, tak tam hrajou dva lidi tenis. To je asi tak všechno z celého areálu, za celý den jsme tu jenom my. Je to postavený nový program, aby jsme vybudovali betonový skatepark, což se teď momentálně díky... Město nedaří, vzalo projekt, hodilo do šuplíku a řekli, že to jako není dost využívan, což když se tak podíváte, tak já si myslím, že tady jezdí dost lidí. A když k tomu připočtete ještě nás dva, tamhle, když se sem dívat ty psy, hezký holky, máme tady všechno. A myslím, že ten skatepark by byl dobrý. No. Že vám něco chceme natočit, abyste viděli, že to tu prostě funguje. Že to používáme a že Míra Bartošů nebojuje o ten betonový skatepark spolu s náma úplně zbytečně pro nikoho, že to nedělá pro sebe. A myslím si, že je normálně fér to zkusit nějak vrátit, takže se jezdíme, staráme se o to a natáčíme video pro vás. Takže jdeme na to. Tak jdeme na to. Just a matter how you solve them. But what else are we supposed to do?